Šmírající koníček je erotický klub pro homohokenšír ze sci-fi novely Fícky detektiv Artfork z Žibhajnhulu. Hokenšír je policejní oficír úřadu Foré. A tohle je podcast věnovaný Artforkovi. I když, abych pravdu řekl. Tak na nic jiného jsem před spuštěním téhle epizody nemyslel, než na seriál Slečna Marplová, respektive na poslední díly seriálu Slečny Marplový, kde hraje kdo, musím se podívat, možná se mi tady spustí, a kde nezjistím, kdo hraje, protože na stránkách České televize nemají v i vysílání napsaný nic, než že to bylo vyrobeno v UK. Ne, ve Spojeném království tady mají napsaný. No, chci říct, že Slečna Marplová měla v posledních dvou dílech takový apartní vzhled, trošku mi připomínala Večerníček. Já jsem si dokonce dělal print screeny, jestli jsem fakt blázen, nebo jestli jenom zdá. A ne, vypadá jak Večerníček, tím jak je nalíčená, rozzářená a ještě v takovém kostýmku a s kloboučkem, tak jsem říkal, už jí chybí jenom to kolo, ale to je jenom taková moje jako... taková moje záležitost. No a možná si říkáte, proč tady mluvím o slečně Marplový, i já to nevím. Možná proto, abych se tady nehroutil, protože jak jsem říkal, že po vzoru Artworka jezdím taxíkem, tak včera jsem dojezdil, páč jsem někde zanechal auto v polích, protože přestalo jezdit. Tak znáte ty radosti, když ve tmě v noci stojíte, asistenční služba nic nepomůže, protože máte základní pojištění jako já. A pak se odtamtud musíte dostat domů a víte, že máte peněženku prázdnou, no a nikdo, kdo by vám pomohl. Takže to byl takový jako libový večer a má to svoje pokračování. Nicméně, proč o tom hovořím? Protože jestliže jsem v jednom z dílů mluvil o Artforkovi, že se rozčiluje, protože ty vynálezy a tak, tak jsem vlastně se dneska jakoby zaobíral tím, jestli Artfork aspoň trochu odráží jako moji osobnost. Artfork prostě nadává, já jsem sticho. Jako když se mi to stane, tak já jsem jakoby ticho, ale pravda je, že tam chvíli v tom autě sebou cukám, snažím se třeba vytáhnout právě klíče z kapsy, protože jsem byl zrovna venku, tak jsem to, ty klíče za sebou, protože když se sebou nevezmu, tak to auto píská. Znáte to, ne? Necháte tam klíček a dělá to píp, píp, píp a dělá to 2 minuty. To mě rozčiluje. Stejně jako když prostě pípá auto, že nemáte zapnutý pás, nebo pípá a máte pocit, že nic jiného nedělá, než pípá. No a já jsem včera, jak jsem tam seděl v tom autě, tak jsem se snažil vyndat jako ty klíče z kapsy a ty se mi zatrhly do té kapsy a já jsem za ně tak rval, že se mi jak jednak roztrhla kapsa a ještě se mi přetrhnul přívěšek na těch klíčích, který stál strašné peníze. A já říkám, ne! Říkám, když se daří, tak se daří. Takže já spíš než nadávám, tak já se rozčiluju a jsem takový, jako kdyby mě zapálil někdo, jo? Že začnu mít takovou energii, jako měla, myslím, že Helen Bonham Carterová nebo Jenny Anderson, no někdo v nějakém filmu hořil a šel takovou chodbou a zapaloval od sebe ještě ty závěsy. Možná to byla Helen Bonham Carterová v nějakém filmu, anebo Jenny Anderson ve Velkých nadějích, nevím. V každém případě tak já vlastně vypadám, když se jako rozčilu, protože se jako nedaří, začnu jako škytat jako taková výbušnina. Neradno se mě asi přiblížit, takže zaplať pámu, že jsem byl v tom poli nebo u toho pole, no. Takže tak. A teď budu zase řešit, jak dál. No to je jenom zážitek, co jsem chtěl pozdílet s váma. Páč, proč ne, že? Aspoň k něčemu bude dobrý. No a já tady mám otevřenýho Artforka. Jo, a já jsem si říkal. Přislíbil jsem si jako sám sobě, protože kdo poslouchá tenhle podcast? Nikdo. Jo, já
a možná někdo, kdo o něj zakop. A protože ho dělám pro radost, tak jsem ho dělal teď pravidelně, protože jsem byl nemocný vlastně. A ano, včera jsem vyjel po nemoci poprvé a tohle se stalo. Říkám, nedivím se, že se mi nechtělo jít jezdit, možná to byl ten důvod, ale v každém případě, teď nevím, co jsem chtěl vůbec říct. Možná zkouška, jestli mě někdo vnímá. A takhle to chodí. A v každém případě takhle to dopadlo. Co já jsem chtěl říct, nevíte to někdo? Možná byste mi to mohli napsat. Do popisku jedna, já jsem chtěl něco strašně důležitýho říct. No jako důležitýho z toho není nic. Komu se něco neděje. Mně, vám, komukoliv jímu, všem se něco děje. Takže v každém případě. Ano, jsem jako artfork. Určitě v něčem, jo. A ano, určitě i někdo jiný. Možná i vy. Co? Ha? A pak jsem tady otevřel knížku a myslel jsem si, že vám něco řeknu a odskočil jsem někam a zapomněl jsem, co jsem chtěl říct. Tak takhle prosím vás já funguji teď, jo. Tomu se říká jasný svět neposkvrněné mysli. Asi si tady mám zamíchat kafe, mám se sklidnit. A říct si, o co mi tady vlastně jde. Mně tady vlastně o nic nejde. Jo! Už mi to naskočilo. To byla ale doba. No takhle nějak škytal včera ten motor toho mýho auta. Dělal, že neví, co to znamená nastartovat. A nenastartoval, tak na rozdíl od mýho mozku. A teď jsem to zamluvil a určitě jsem to zapomněl. Je to tak? No je to tak. Hele, já odskočím a zapomenu, co jsem chtěl říct. Komu takhle funguje mozek? Ale možná je to tím teplem, já nevím. Jo. Už si připadá moje babička. To teda dost brzo, ale. No. A jsem tam, kde jsem byl. Něco, jo, že jsem chtěl přislíbit pravidelnost, ale komu? Vám? Těžko, když mě nikdo neposlouchá. Sobě. A když jsem byl nemocný, tak jsem publikoval každý den. A teď jak se začaly ty tlaky, že bych měl už jít něco dělat, abych taky měl na zaplacení nájmu. Že bych měl něco jít dělat, protože, tak nejenom, že na mě padla velká únava. No ale nicméně rozhodilo to mou pravidelnost a říkám, no tak přece nebudu tady ráno jako sedět a nahrávat prostě epizodu, když jako ztratím energii potom na všechno ostatní, musím jít nejdřív jako jezdit a pak si to natočím. No tak jsem včera jako šel jezdit a nenatočil jsem nic, protože jsem se snažil dostat domů. No a dneska říkám, no tak natočím dvě epizody. No ale že bych měl jako něco v plánu. Jako co chci říct, ne. Já jsem tady ten den předtím taky u toho seděl a říkám, já mám úplně vymeteno, jako vymeteno, ale ne tím způsobem, že by mohla přijít inspirace, jako kocovina, bůh ví z čeho. A já říkám, ty vado, co to je? No, takže asi tak. A jenom se teď podívám do knížky, že budu něco říkat o Artforkovi a úplně se mi zavírají oči. Takže jako v každém případě, šmírající koníček nemůže být žádná povinnost a nemůže tady být žádný scénář a nemůže tady být žádná pravidelnost. Takže tohle to musí být prostě stejně jako pro mě bylo včera to dobrodružství s tím autem, dobrodružství pro vás. Tady jako kdyby se nemělo co očekávat. A kdo ví,
co z toho šmírajícího koníčka nakonec bude? No. Jej, my jsme přečetli třetí kapitolu Jabejmímovy a další se týká Namást prstý, takže možná by to stálo za to si tu Namást prstý trošičku přiblížit. Ten, kdo bude číst Artforka nebo kdo ho čet, tak ví, že se všichni tak jako trošku mění. Tak, jak je zachycená Namást prstý na titulní stránce knihy, tak má. Odkud já mám začít? Asi od zhora. Má dlouhý oranžový vlasy. Takový plamený. Ale vycházejí jenom ze středu hlavy. Jako dřív měli takový ty panenky Barbie, ale ty vietnamský, jako třeba Wendy, nebo Karin, nebo jak se jmenovali. Tak tady jde taky jenom takový jakoby snůpek vlasů z prostředku hlavy. Pak má zelenou vrchní část hlavy, jakoby od pusy nahoru, takovou jemně zelinkavou. A má žabí nozdry. Na očích má síťovaný brýle. A já teď už ani nevím, jestli představujou nějaký konkrétní. Třeba se k tomu dostaneme v textu. Teď si to už nevybavuju. Pak má příhubenku, náustenku. Prostě ústní náhradu. Tak. Má výrazný červený rty, ale ne takový jako čpulivý, ale takový žabí, protože má i žabí koutky. Má vysoký štíhlej krk, na kterých má narostlých 8 dlouhých žlutých prstů. A má pravou ruku vytrajsenou mokvínskou barvou, jakože úplně od krku přes klíční kosti až prostě celý prsty. Dej to i trochu na ňadro. Nevím, jestli se může říkat prsa dneska už, ale tady bychom mohli. Má prostě velký prsa, má blankitně modrý jakoby podprsenky nějaký. A pak má útlejš, jakoby, nebo útlej, no jako štíhlej pás, zelený, jemně zelený. A pak má velký, ale velký takový pozadí, který vypadá vlastně jako zepředu jako bumerang, jo? Že má, jako kdyby měla bumerang, potažený kůží, a ta kůže už má všechny možné barvy, jako žluto, modro, červeno, zelenou. A nosí takový spodňáry, který zvýrazňují její genitálie. Ty spodňáry jsou žluto nebo zlatočerný, mají kulatou přesku. A pak má vysoký štíhlý dlouhý nohy a i ty prsty na nohách má vlastně jako kdyby od kotníků až jako na konci zakončený kuličkou. Jakože má velmi dlouhý prsty zakončený kuličkou. Namást prstý se jí tedy ve vzhledu odráží v těch prstech všech, který má. Přesto je považována za obrovskou krásku, jakože na FX6 sex bomba. Sex bomba. Jako oproti ní třeba Flehý vypadá jako chlap. Jo? A přesto jako Flehý byla Artforkova milenka. Jo? Jakože nechci říct, že by Flehý nevypadala jako žena, jenom v tom obličeji vypadá trošku jako chlap, ale jinak má ženský jakoby atributy. Jo, že nikdo by na FX6 nepochyboval, že je to žena, jo, ale jakoby z pohledu toho pozemšťana vypadá, no, no rozhodně ne jako namást prstý. Namást prstý odkazuje svým jménem k Čapí Nise. A Čapí Nise byla postava z mých juvenilí, z mých básní, které jsem psal ještě jako mladíček, v básní, které neměly příliš valnou kvalitu, které se ocitly ve sbírce Sám. A Čapí Nise byla vlastně jakoby slovní hříčka, stejně tak je i Namást prstý.
Jo, když to slyšíte, ty dvě jména jsou si něčím vlastně jako podobná. A kdo ví, třeba se s Čapíny se potkáme taky jako v Artworkovi. Proč ne? Všechno je možný. Tak. To je na vás prstý. A já bych řekl, že teď nechám odsválat koníčka. Pojď.